Dobrý den, ahoj, moje jméno je Radim Kučera a jsem tady s dalším dílem seriálu o investování do nemovitostí. Dneska se společně podíváme na to, jak vlastně hledat investiční nemovitost, kde ji najít. Pojďme na to. V minulém díle jsme se bavili o tom, jaká vlastně může být návratnost na investici do nemovitostí. Víme, že v České republice je průměr někde mezi 4,5 a 6,5% ročně. To znamená, zhruba v tomhletom rozmezí se budeme pohybovat a teď se pojďme podívat na to, kde vlastně takovou nemovitost najít. V první řadě je důležité si uvědomit, jaký typ nemovitosti vlastně chceme. A těch možností je celá řada. Mohou to být pozemky, mohou to být rodinné domy, mohou to být byty, mohou to být garáže, mohou to být obchodní prostory. V podstatě všechno, co se na trhu nabízí, se dá nějakým způsobem koupit a pronajímat. Budeme se tady bavit o nákupu a dlouhodobém pronájmu těchto nemovitostí. První a zároveň nejdůležitější faktor, který bude ovlivňovat to, co a kde budu hledat, je rozpočet, který na investici mám. Ten je důležité si určit hned na začátku a striktně se ho držet. Samozřejmě v průběhu nákupu budete mít občas tendence hledat lepší a zajímavější řešení. Ale snažte se držet svého rozpočtu a představím vám v průběhu videa hned několik důvodů, proč byste to vlastně měli dělat. První otázka, kterou si vlastně musím položit na začátek, když jdu na lov nemovitostí, je, jestli budu hledat sám, anebo oslovím profíka, který bude hledat za mě. Jestli oslovím odborníka v oboru, anebo se tím odborníkem stanu já sám jako investor. Pokud se vydám tou jednodušší cestou, to znamená, že oslovím odborníka v oboru, mám na výběr asi dvě varianty. První variantou je zadat si poptávku. Poptávky většinou fungují tak, že správce nebo realitní makléř si vás zadá do databáze, zapíše si vaše požadavky a když tu danou nemovitost najde, tak vám dá vědět. Co je nevýhodou tohoto řešení je to, že společně s vámi dá potom makléř vědět dalším desítkám lidí, kteří zadali podobnou poptávku a mají o podobnou nemovitost zájem. To znamená, tohle to potom žene tu cenu nahoru a ta investice se stává hůř návratnou a stává se méně zajímavou. Druhou možností je nechat si nemovitost aktivně vyhledávat. Výhodou toho řešení je, že ten člověk, který vám ji vyhledává, pracuje přímo pro vás. To znamená, nerozesílá ty nabídky dalším desítkám lidí, ale zasílá je jenom vám, vyjednává pro vás nejlepší kupní cenu a nejlepší podmínky, kontroluje, v jakým je ta nemovitost vlastně stavu, jestli na ní nejsou právní nebo stavební chyby, vady, nedostatky a jestli je to vlastně vhodná investiční příležitost. Odkaz na takovou službu najdete třeba dole v popisku pod videem. Teď se pojďme podívat na to, jakým způsobem člověk vlastně může postupovat, pokud se rozhodne hledat sám na vlastní pěst. Na začátku jsme si říkali, že vlastně nejdůležitějším kritériem při hledání nemovitosti na investici je váš rozpočet. Toho se striktně držte. Zvlášť pokud jste investoři začátečníci, pokud jste na úplném startu, ještě nemáte s investováním do nemovitostí žádné zkušenosti, držte se vašeho rozpočtu. Začněte v malém. Začněte radši garáží, nezačínejte hned velkým bytem. Nebo začněte jednakákáčkem, nezačínejte 3+1. Tohle to všechno vám pomůže otestovat si to a případné chyby vás nebudou stát tolik peněz a nebudou vás tolik bolet, jako kdybyste koupili rovnou 4-bytovku. S hledáním doporučuji začít v blízkosti domova. A to hned z několika důvodů. Když se cokoliv pokazí, objeví se jakýkoliv problém, máte to kousek. Sednete na kolo, na metro, na šalinu, sednete do auta, přijedete a problém vyřešíte. Pokud budete mít investiční nemovitost třeba desítky nebo stovky kilometrů vzdálenou, může být problém se tam dostat včas a pokud jde například o prasklé vodovodní potrubí nebo jakoukoliv jinou závadu, která potřebuje bezodkladné řešení, může to být často poměrně velký problém. Když budete hledat v okolí vašeho domova, sledujte inzerci, sledujte cedule. Choďte po městě, choďte po vašem okolí, dívejte se, kde se co prodává, choďte na prohlídky, rozhlížejte se okolo sebe. Tímhletím způsobem, i když nic nekoupíte, minimálně si zmapujete trh, zjistíte, jak se pohybují ceny, jaké jsou možnosti, co kdo nabízí a v následných vyjednáváních budete mít mnohem silnější pozici, protože se o tom trhu dozvíte spoustu informací. Jak už jsem na začátku zmiňoval, důležitý je rozpočet. Začněte v malém. Začněte s něčím, co sami bez problému zvládnete. Nikdo neříká, že do budoucna nemůžete vlastnit desítky nemovitostí, ale je důležité se k ním propracovat postupně. Je důležité začít malými kroky, abyste si vyzkoušeli principy fungování investování do nemovitostí, než se pustíte do velkých projektů. Jednou z možností může být i nákup problémových nemovitostí.
Mezi problémové nemovitosti lze zařadit třeba nemovitosti zadlužené, to znamená nemovitosti, u kterých je majitel v exekuci nebo v insolvenci. To vyjednávání v tomto případě bude o něco složitější, protože se bude táhnout dlouhou dobu. Na druhou stranu dost často bude cena podhodnocená, protože majitel má problémy a potřebuje se z nich dostat poměrně rychle. V tomto případě vám ale silně doporučuji vzít si někoho sebou, ať už je to schopný advokát, právník nebo realitní makléř, který se v celém procesu vyzná, nebo třeba zkušený investor, který už podobné nemovitosti nakupoval, protože jinak se můžete velmi snadno spálit. Mezi problémové nemovitosti lze zařadit třeba i nemovitosti, které se špatně prodávají. Když budete procházet svoje okolí a uvidíte tam tu stejnou nemovitost v nabídce měsíc, dva, tři, půl roku a pořád se neprodala, je dost pravděpodobné, že majiteli rupnou nervy a bude ochoten přistoupit na nižší cenu. Tohle to samozřejmě může být obrovská příležitost pro vás, protože vám jde v první chvíli samozřejmě o nízkou pořizovací cenu, ale zase pohlídejte si, co zatím je, z jakého důvodu je vlastně ta nemovitost tak dlouho neprodejná. Je to jenom proto, že je špatná inzerce a špatné nafocení, anebo je tam nějaký špatný technický stav, nebo nedej bože nějaká právní vada. A poslední krok, hlídejte čísla. Samozřejmě, do nákupu nemovitosti budou určitě vstupovat emoce, ale snažte se je upozadit. Investování do nemovitostí má být především hračí sil, nikoli emocí. Pokud se necháte ovládnout emocemi, může se vám snadno stát, že koupíte nemovitost, která nebude natolik zajímavá, abyste z ní ve výsledku měli tu správnou investiční radost, kterou byste z ní mít měli. To znamená, nebude mít tak dobrou výnosnost, jakou byste si představovali. Důležité je vždy pečlivě kalkulovat, vypočítávat návratnost a pokud se nemovitost dostane mimo rámec toho, na co jste ochotní přistoupit, dejte od ní ruce pryč, určitě najdete nějakou lepší. To je pro dnešek všechno, já vám mockrát děkuju za pozornost. Pokud byste měli ještě nějaké další nápady, kde schánět investiční nemovitosti, napište je pro ostatní dolů do komentářů. A pokud se vám video líbilo, dejte like nebo dejte odběr a já se budu těšit u dalšího videa. Do té doby se mějte hezky.